Vítám vás u prvního videa nového roku. Stejně jako mnozí jiní čtenáři, i já na nový rok tak nějak zpětně rekapituluju čtivo minulého roku a s tím přichází i takový ten žebříček top nejlepších knížek a taky bohužel těch knižních zklamání, které mi minulý rok padlo do ruk. Každý máme jiný vkus, takže knížky, které se nelíbily mě, se můžou líbit vám a přesně naopak. Je mi moc líto, pokud v tomto videu budu zmiňovat nějakou knížku, která se vám osobně velmi líbila, ale bohužel tak jsem to já osobně cítila a tohle je opravdu jen můj subjektivní žebříček knížek, které mi z nějakého důvodu nějak nesedly. Já jsem přečetla za minulý rok 51 knih, což není úplně tolik, kolik bych chtěla. Rozhodně bych chtěla číst budoucí rok mnohem víc. Teda tenhle rok bych chtěla číst mnohem víc. Ale i tak se mi bohužel párkrát stalo, že jsem sáhla mimo svůj oblíbený žánr a úplně se mi to nevyplatilo. Tak samo jsem narazila i na pár knížek, které nebyly tak úplně zlé, byly spíš průměrné, ale z nějakého důvodu mě zklamaly. Proto bych toto video chtěla rozdělit na dvě části, a to na 5 knížek, které se mi vyloženě nelíbily, a dalších 5 knížek, které nebyly tak špatné, byly spíš průměrné, ale mě z nějakého důvodu zklamaly. Začneme asi těmi 5 zklamáními a potom budeme pokračovat těmi 5 opravdu top nejhoršími knížkami, i když nechci to takhle nazývat, no chápete. Takže pojďme se vrhnout na těch 5 knih, které mě z nějakého důvodu zklamalo. Prvním zklamáním je knížka Unikovka od německého autora Marka Millera. Tato knížka je tu hlavně proto, že to téma bylo úžasné, ale za mě neúplně dokonale vytěžené, jestli chápete, jak to myslím. Ono, ta knížka není zlá, jak říkám, ty knihy zklamání spíš berte tak, že tomhle jsem dala 3 hvězdičky jako průměr, ale nějak jsem očekávala víc, než jsem nakonec dostala. Unikovka je thriller o skupině osob, které jsou nuceni se účastnit unikové hry a ta je na život a na smrt. To znamená, když se jim nepodaří vyřešit nějak úspěšně hádanku té dané místnosti, tak bohužel jeden z účastníků zemře. Já jsem se děsně těšila na tuhle knížku a právě v tom byl asi problém, protože moje očekávání byly mnohem větší, než to, co jsem nakonec dostala. Ono, ty samotné scény z unikových místností jsou skvěle napsané a to mě vážně bavilo. Problémem byly ty zbytkové, nechci říct výcpavkové scény, to ne. Ono to tam má svůj smysl, to samotné vyšetřování, jenže nebylo to vyšetřování tak zajímavé a čtivé, aby mě to u knížky drželo. Prostě nebyla jsem dostatečně napnutá. Já chápu, že to je první díl série, takže některé věci tam nejsou úplně dovysvětlené, to mi nevadí, ale jednoduše nenaplnila tahle knížka natolik svůj potenciál, jak si myslím, že mohla. A proto ji tu zmiňuji. Přesto není zlá, rozhodně si myslím, že si svoje fanoušky najde a neberu vám, pokud se vám líbí. Jen prostě mě osobně tohle nestačilo. Já jsem očekávala něco víc. Druhým knižním zklamáním je pro mě knižka Reborn, což je druhý díl trilogie od Alexe Skorua. Jde o velmi napínavou sci-fi dystopii, kde se mimozemský virus snese na Zem a on má takové divné účinky na lidi. Pokud se dostane do kontaktu s lidskou pokožkou, tak člověk se začne rozpouštět, což velmi nečekaně zasáhne celou Zemi. Nikdo není v bezpečí, lidi vyšilujou, lidi neví, co si počít, protože běžně na ulicích se rozpouští těla.
ten první díl remake byl naprosto uchvatný. Já už jsem ho dokonce četla dvakrát, tenhle rok jsem si dala rereading a kdyby mi nebylo trapné dát ho znovu po druhé do nejlepších knih roku, tak ho klidně dám, protože ten první díl je uchvatný, je akční, je rázný, je takový skvěle napsaný, že ty stránky doslova utíkají pod rukama. Tento druhý díl mě vyloženě zklamal. Nemile mě to překvapilo. Po prvním dílu, který byl naprosto topový, já nechápu, co tohle mělo být. Opravdu, já jsem se obávala, že to bude jen taková víc pavková kaše a po dočtení třetího dílu trilogie musím bohužel zkonstatovat, že tohle opravdu byla víc pavková kaše. Hlavní hrdinové víceméně nic nedělají, jenom utíkají, schovávají se, utíkají a schovávají se, aby se doutíkali a doschovávali do děje třetího dílu. Jinak se v tomto díle víceméně skoro nic nezjistí nového, jako pár informací o fungování toho viru, ale není to bůh jak podstatné na to, aby kvůli tomu musela být celá kniha. A mimo to i dospělí v tomto díle se chovají vyloženě iracionálně. V první díle se to dalo přihlížet z toho důvodu, že byl takový moment překvapení, takže lidi nevěděli, jak zareagovat. Jenomže v tomto díle se my dostáváme nějak do pozadí práce armády a podobných sil, politiků a takhle. A jejich rozhodování nedává absolutně smysl. Je to vyloženě absurdní a nechápu, jak dospělí lidi v takových pozicích se mohli rozhodovat tak, jak se rozhodovali v této knížce. Nedávalo to absolutně žádný logický smysl. Já nechápu. Nechápu, jak autor mohl přijít s tímhle. Opět, je to velmi čtivé, ty stránky lítají pod rukama. Mě zajímalo, jak to dopadne s hlavními hrdiny. Mě zajímalo, jak autor přijde s rozuzlením jak té situace. Jenže tenhle díl dle mého názoru nebyl třeba. Podle mě by úplně bohatě stačil první díl a poslední díl. Tam se něco děje, tam se něco dozvíme. Ten druhý díl je podle mě úplně k ničemu. Dalším zklamáním pro mě bohužel byla knížka Arcižár od Evana Kaufera. A to je autor, od něhož já už nějaké knížky četla, a to Supervidátora a Seznam přání. A doteď je zbožňu. Supervidátor a Seznam přání, to jsou knížky, které asi ráda přečtu znovu a vždycky se mi líbí. Owen Colfer je typicky svým zvláštním stylem psaní. A pokud tento jeho styl psaní milujete, tak ho prostě milujete a bude se vám líbit i jak je napsaná tato kniha. Což se stalo i mně. Mně se líbilo, jak je knížka napsaná. Ta forma, ten styl toho vyjadřování je pořád ten úžasný autor, od kterého jsem četla Supervidátora. Jenže on se ve svých dílech zaměřuje na takové velmi úzké skupiny čtenářů. U Arcižára jsem bohužel v této konkrétní věci narazila, protože přestože charaktery jsou úžasně napsané. Mně se velmi líbilo, jak si hlavní hrdina Petarda hledá cestu k nerudnému drakovi, poslednímu drakovi na zemi, který rád chlastá vodku a kouká na Flashdance. Jenže v této knížce má velmi výraznou roli i taková gangsterská zápletka o skorumpovaném policajtovi, což je to, co mě nesedlo. Bohužel, i když styl autora miluju, já jsem se po někde čtvrtině, možná polovině knížky musela už do čtení nutit. Protože tam se rozvinula ta gangsterka a to bohužel není něco, co mě baví. Já prostě nejsem ten typ. Já nemám ráda ani Jamesa Bonda, jo? Já nemám ráda nic takového, kde se moc střílí a kde jsou hromady mafiánů. I když je to napsané skvěle, tak i tak se ukázalo, že některé témata prostě nejsou pro mě. Je mi to líto, je mi to fakt líto, já jsem tolik chtěla, aby se mi tahle knížka líbila. A bohužel. Ale
jsem si jistá, že si svoje čtenáře najde, protože ona opravdu z literárního hlediska je velmi dobře napsaná. Jenom vás musí bavit to, o čem vypráví. A to mě bohužel nebavilo. Dalším knižním zklamáním minulého roku pro mě bohužel byl první díl série Skleněný trůn od Sarah J. Maas. Já styl psaní autorky miluju, stejně jako u Elena Kofra, bohužel tady jsem lehce narazila. Ono opět, tato knižka není špatná. Chtěla bych říct, že jsem si užila o dost víc než například Arci Žára, jenže u Sarah J. Maas jsem zvykla na něco jiného. Tady tato knížka, na rozdíl od předchozí zmíněné, byla napsaná mnohem hůř, než jsem u autorky zvykla. Ten děj jako takový by nebyl špatný, ani ten nápad. Mně se líbí obecně, o čem ta série vypráví. A to o nájemné vražetkyni Sirině, ze které má každý strach. Objevuje se tam spousta za mě logických nesmyslů, například Sirina má být totálně top zabiják a přitom ji neustále musí někdo zachraňovat zadek doslova. Navíc jako velký badass ninja by měla snést trošku nepohodlí a ona kňučí kvůli trošce bahna na oblečení a neustále řeší, co má na sobě. Jako ono je to tam vysvětlené v té sérii, že jaký ona má původ a proč je taková, ale i tak by to nedává smysl pro někoho, kdo je nájemný vrah, aby byl takhle ukňouraný a i aby měla problém vůbec někoho zabít jako vražetkyně, nevím. První díl série Skleněný trůn nepatří mezi ty nejlepší díla, která jsem četla, a pokud porovnám tuhle knížku s jinými knížkami od autorky, tak bohužel patří mezi ty úplně nejslabší. Ale myslím si, že hlavní problém je v tom, že tohle je autorčina prvotina, ona ji psala velmi mladá a prostě je vidět, že ona není vypsaná ještě. Ta série jako taková podle mě není vyloženě špatná a určitě plánuji v ní pokračovat. Já jsem četla zatím první dva díly a musím říct, že druhý díl byl o něco lepší než ten první, takže za mě si myslím, že se oplatí vyčkat. A teď prosím, abyste mě za můj názor nezlinčovali. Já si myslím, že za tuhle konkrétní knížku můžu sklidit slušnou hromádku hejtu, takže upřímně se omlouvám už dopředu. Já vím, že jsem totální zloduch, ale bohužel na mém seznam knižních zklamání figuruje i jedna významná klasika, a to Věc Makroplus od Karla Čapka. Já vím, je to klasika, já vím, že si naprosto zaslouží veškerou pozornost. Určitě je to knížka, která má skvělou myšlenku. Bohužel mi prostě nepadlo do noty to zpracování. Já upřímně toho lituju, já bych chtěla, aby se mi knížka líbila, jenomže bohužel já jsem nikdy nepatřila mezi velké zastance divadelních her, nebo respektive já mám ráda divadelní hry na půdě divadla. Já si ráda skočím do divadla, podívám se na nějakou divadelní hru a tak se mi to zpracování líbí. Jenže scénáře, ať už zrovna tím divadelním hrám, nebo například i scénáře k filmům, jak jsou ta fantastická zvířata a podobné věci, nikdy mě to vyloženě nebavilo. Mně tam prostě chybí ty popisy přírody, mně tam chybí ty popisy emocí těch lidí a já se potom nedokážu dostat vstít do těch charakterů, jak cítí, jak prožívají ty určité scény. A za mě divadelní hry jako text bohužel nefungují. Já jsem to tušila, že divadelní hry mě nějak nejsou mým šálkem kávy a jenom jsem se v tom utvrdila. Opět říkám, je to klasika, má smysl ji číst, ale jenom pokud nemáte takovou vyloženou nechuť
vůči formatu. A to já bohužel mám. Tak jak nikdo nemá rád komiksy, já nemám ráda divadelní hry. A jenom z tohoto důvodu mě knižka zklamala. Ale to není nic proti tvorbě Karla Čapka. Pokud se vám líbí, tak já vám to neberu. Tak a teď se přesouváme k top 5 nejhorším knihám minulého roku. Přestože těch 5 zmíněných knih bylo zklamáním, tak nebyly natolik zlé, abych je vyloženě nazvala nejhorší knihou roku. Za to těch 5 knih, co zmíním teď, jsou pro mě opravdovým takovým čtenářským utrpením. Bohužel tu většinu z těchto knih nemám, takže vám je nemůžu ukázat. Já jsem totiž ten typ, co když se mu knížka nelíbí, tak ji šupem posílá pryč z domu. Proto jedinou knihu, kterou vám tu reálně můžu fyzicky ukázat, je kniha Zvrhlý král od Rini Kant. Je to knížka, kterou jsem ještě nestihla prodat, přestože se mi děsně nelíbila. Proto vám ji tu můžu takhle představit. Zvrhlý král je eroťárna, romanťárna ze středoškolského prostředí a já jsem tady narazila hlavně proto, že jsem očekávala, že to nebude taková ta laciná klišoidní věc, která to nakonec bohužel byla. Divné to bylo to, nakolik je vztah hlavních hrdinů toxický a nepochopitelný, protože hlavní hrdina naši hlavní představitelku šikanuje na střední škole a ona se i přesto do něho zcela nečekaně a nepochopitelně zamiluje, přestože jí vážně vyloženě ubližuje, on jí týrá psychicky a i přesto ona si nějak k němu najde cestu a on k ní. Jako, nezlobte se na mě, mě tohle nedává smysl. Já jsem doufala, že to bude něco originálního, že to trošku vnese nový dech do žánru romantiáren. Já pořád nepřestávám zkoušet romantiárny, přestože já nejsem vyloženě romantická dušička a častokrát právě u romantické ženské literatury narazím. Ten vztah těch hlavních hrdinů byl tak toxický, divný, nepochopitelný. Absolutně mi nedával smysl, jsem se nedokázala vžít do myšlení té hlavní hrdinky Elzy. Prostě já jsem jenom vrtěla hlavu a kulila oči na to, co tu autorka představuje jako romantický příběh. Za mě velké ne, je to nepochopitelné a nelogické a ne, prostě ne. Ne, tohle není knižka, kterou bych chtěla číst, tohle není typ hrdinky, o které bych já chtěla číst. Já nemám ráda takovéhle ty naivní trubky, které se sebou nechají orat. To ne, já mám ráda prostě silné hlavní hrdinky, ne to tak, ne. Další knihou, která se mi děsně nelíbila, byla Shadows Between Us, neboli Těně mezi námi, která vyšla pod tímto jménem ve slovenčině. A to je knižka, kterou jsem četla nějaký rok. Dokonce i slovenský překlad byl dřív, než já jsem ji konečně dočetla, protože jsem se nedokázala donutit k tomu ji dočíst. Já jsem neustále utíkala k jiným knižkám. Autorka má děsný styl psaní. Jako vážně, to je prvňáček na základní škole. Sloh prvňáčka. Opravdu. Protože neustále popisuje oblečení a vzhled postav, ale tak, že na každé straně celý odstavec věnuje tomu, kdo co má na sobě a jaké barvy to je. Hlavní hrdinka má být taková ta totální záporačka, jejíž cílem je zbalit stínového krále a potom ho zabít, aby tím přišla k trůnu. To mi bylo sympatické, jsem si říkala, že konečně nějaká taková fakt, že temná věc, fantasy věc, která by mohla být něčím zajímavá. A bohužel ten nápad nebyl tak úplně převedený do skutečnosti, protože hlavní hrdinka se sice prezentovala, ona neustále upozorňovala, tak je strašně zlá, jak se ničeho neštítí, jenomže ve skutečnosti zlá vůbec nebyla. Ono, ty její
promyšlené taktiky na to, jak zbavit krále, byly, že sní desert před hlavním chodem, nebo že mu neustále bude strkat před oči svoje děsivé modní výstřelky, například, že si dá kalhoty. Prostě děsně feministický a emancipovaný a cool. Další negativum, naprosto žádný worldbuilding, tam se vůbec nic nedozvíte o tom, co je za zdmi paláce. Vy nepoznáte obyvatele té země, vy nepoznáte, jak je členěná ta země, co se tam nachází, nějaké pohoří, jezera, nevím, prostě cokoliv, co fantasy žánr umožňuje. A bohužel tady absolutně nic, jenom nějaké palácové intriky a modní katalog toho, co mám kdo na sobě. Když se dala nějaké dvě hvězdičky a i to si myslím, že jsem byla děsně hodná. Rozhodně neplánuju zkoušet slovenský překlad a popravdě už neplánuju ani zkoušet nic jiné od autorky, protože pokud jsou všechny knihy napsané tímto stylem, tak za mě to nemá příliš valnou literární hodnotu a nezaslouží si to, abych věnovala takovému psaní svůj čas. Další knižkou, která mě zklamala a děsně se mi nelíbila, je kniha od autorky, od které už jsem jednu knižku četla, a to od Kany Maniscalco, od které jsem četla Království hříšných. A tahle knižka byla výborná. Opravdu jsem se do ní zamilovala od první stránky. Ukázala mi, že autorka umí výborně psát. O to větším zklamáním pro mě proto byla knižka Po stopách Jacka Rozparovače. Velkým negativem za mě byly charaktery. Ono, hlavní hrdinka se chová děsně nedospěle, dětinsky, nelogicky a jak jsem zmínila u těch předchozích knih, já to nemám ráda. Já opravdu nemám ráda, když mi nedává smysl konání hlavní hrdinu. A hlavní hrdinka Audrey Rose se snažila být děsně feministická. Autorka nám neustále podsouvala, jak je její hlavní hrdinka jiná než jiné dívky, jak ráda pitvá mrtvoly. Což ale nedávalo smysl, protože kdykoliv uviděla kapku krve, tak už omdlívala, už jí zacpávala nos, už jí bylo špatně, nedokázala ani pořádně se na mrtvého člověka podívat. Takže mi to přišlo takové pozerské tvrzení a nereálné. Další věc, konání hlavní hrdinky nedávalo absolutně smysl. Pokud víte, že se v noci po ulicích potuluje vrah mladých žen, tak určitě nevylezete z okna a bez zbraně, bez pomoci, bez nějakého plánu ho nepůjdete hledat. Co byste udělali, když byste ho našli? Nechali byste se dobrovolně rozsekat, abyste si něco dokázali? Nebo jako... Nezlobte se na mě, ale tahle knižka mi skoro schování hlavní hrdinky přišla děsně nervy drásající, ale to s tím nesprávným způsobem. Ne to, že by to bylo tak napínavé, ale tím, že jsem si říkala, to přece nemůžeš myslet vážně. Kdo by tohle udělal? Prostě ne. Přestože knížka byla čtivě napsaná, měla nápad, tak u mě pohořela kvůli svým hlavním hrdinům a kvůli tomu, jak se chovali a jak reagovali. Blížíme se ke konci, a to s knížkou Zákon jednoho, kterou tu bohužel opět zase fyzicky nemám, protože už jsem ji dávno prodala. Zákon jednoho vypráví velmi zajímavý postapokalyptický příběh o světě, kde se lidi natolik přemnožili, že je nějak potřeba korigovat populaci. A hlavní hrdinky jsou sestry dvojčata, které jejich rodiče úspěšně tajili, tuším, 18 nebo 19 let. Ten úvod byl velmi napínavý a čtivý, jenže potom jakoby knížka ztratila dech a nic se tam neděje. Sestry utíkají, zažívají nějaké dobrodružství, jsem tam nějaká akční scéna, ale ve finále ono to nemá nějaký vliv na ten příběh. Kdyby se to nestalo, kdyby se to nepřečetli, tak vlastně o nic nepřijdete. Začal by přečíst si začátek a konec knihy a ten střed je více mi úplně k ničemu.
Druhou věcí jsou charaktery, které tři čtvrtiny knihy vyznívaly úplně stejně. Jak kdyby nebyly ty kapitoly nadepsané jménem té sestry, která je vypráví, tak já absolutně nerozliším rozdíl. Což je nečekané vzhledem k tomu, že knížku napsali sestry, tak bych čekala, že každá z nich dá nějakou osobnost do postavy té jedné z těch sester a tím pádem budou rozlišitelné, že oni jsou jak dva klony. Až do někde závěru knížky, kdy se jedna ze sester, Tamira, začne chovat totálně iracionálně debilně, vztekat se, rozčilovat se, dělat hysterické záchvaty scény. Takhle, do té doby ty sestry byly jedna jak druhá absolutně nezajímavé a nudné a od té doby, co Míře začalo hrabat, jsem Míru těsně nesnášela a Ava mi byla dál jedno, protože byla nějaká nudná dál. Prostě opravdový extrém, já jsem si nedokázala k hlavním hrdinkám najít absolutně žádnou cestu a byly mi totálně ukradené, kdyby se mi něco i stalo, tak mě to je úplně budna. Jsem si přečetla i druhý díl, protože už jsem ho měla koupený, tak jsem si říkala, tak zkusím to, no co už, třeba se to nějak ještě rozjede. A velmi nečekaně druhý díl je úžasný. Dokonce si myslím, že vám ho s klidným svědomím můžu doporučit bez toho prvního dílu. Nechápu, jak tohle mohly napsat ty stejné osoby, co napsali ten první díl, protože tohle je vážně super čtení, když to ten první díl je totálně na prd. A dostáváme se na úplný vrchol žebříčku top nejhorších knih. A to s knihou Všetko alebo nič od slovenské autorky Evity Urbáníkové. Já jsem se rozhodla vyzkoušet minulý rok i poslouchat audioknihy. Teda skončila jsem jednou audioknihou a to zrovna touto, kterou zmiňuji v tomto videu. Ale není to chyba audioknih jako takových. Naopak jsem zjistila, že tento formát není vyloženě špatný a že si dokážu představit v budoucnu audioknihy dál poslouchat. Dokonce se mi i líbilo konkrétní zpracování této audioknihy. Audiokniha jako taková je rozhodně kvalitně zpracovaná. Je velmi pěkně namluvená, já jsem poslouchala teda tu slovenskou verzi a poslouchala se dobře. Paradoxem je, že i styl psaní autorky jako takový není špatný. Ona má velmi širokou svou zásobu, píše košatě, umí občas místy tak správně zafilozofovat, takže si nemyslím, že Evita Urbaníková neumí psát. To nechci říct, podle mě ona psát umí, ale obsah jejího dílka, konkrétně teda prvního dílu, protože já jsem dál nepokračovala, za mě je velmi, velmi, velmi špatná věc. Já vám asi nemusím moc přibližovat, vypráví o mladé ženě Lindušce, která se děsně zamiluje do totálního debila, který za to absolutně nestojí, který ponižuje na každém kroku, je na ní totálně odporný. Vysloveně s ní zametá. Například, uvedu vám příklad, abyste si dokázali udělat svůj názor sami. Ve chvíli, kdy spolu telefonuju a ona se mu vyznává ze svých tragických pocitů ze smrti své kamarádky, tak on se jí zeptá na velikost bradavek. A za chvilku jsou jinak v pohodě. Den, dva ona trucuje, potom jí napíše romantickou básničku a všechno odpuštěno. To se nedalo. Navíc hlavní hrdinka jako taková je děsně tupá. To ona má představovat jako takovou tu silnou ženskou postavu. Je to namyšlená, trapná pipka, která mě iritovala každou jednu sekundu, co vyprávěla, protože ona je vypěravěčku toho příběhu. Já jsem to nedokázala snést vážně, to bylo čiré utrpení. A kdyby kniha nebyla tak krásně namluvená, že se tak dobře
poslouchala po technické stránce, tak ji asi vzdám mnohem dřív. Bohužel jsem nevzdala, doposlouchala jsem do konce a dozvěděla jsem se, že Linda je ještě blbější, než jsem si myslela samozřejmě. A že hlavní hrdina je totální debil, jak jsem si myslela už od začátku. Dala jsem knížce jednu hvězdičku. Já jsem přemýšlela nad dvěma, kvůli tomu, že ta audiokniha jako taková nebyla špatně zpracovaná a že autorka, jak jsem říkala, dle mého názoru psát umí, ale já jsem prostě se nedokázala přenést přes ten děj. To... Nemyslím si, že tohle je ta zpráva, kterou chceme skrz knihy přenášet ženám. Hlavní hrdinka prezentuje naprosto nesprávné, toxické názory. Například to, že pokud je chlap dobrý v posteli, tak mu třeba odpustit úplně všechno, i když se ona zametá jak s posledním koštětem, tak to za to stojí. A ono ne. Jako ten závěr to trošku vyvrátil, ale celá ta kniha skrz to, jak hlavně Rinka podává svoje pocity, je za mě děsně toxická a já to opravdu nedokážu zhodnotit kladně. Tímto jsme se úspěšně dostali na konec tohoto videa. Já upřímně doufám, že jsem se nikoho nedotkla svými nejhoršími knihami nebo knižními zklamáními. Znovu opakuju, jsou to moje subjektivní názory a já se nechci navážet do vašich oblíbených knížek, pokud jedna z těchto zmíněných se vám líbila. Já vám to přeju, každý máme jiný vkus, bohužel tyhle knížky mě do mýho osobního vkusu nepadly, ale to neznamená, že nemůžou padnout vám. Do komentářů mi můžete napsat, jestli jste některou z zmíněných knížek četli, co na ně říkáte, jestli se shodujete s mým názorem, nebo jestli s ním nesouhlasíte. A uvidíme se příště, a to u top knih roku. To bude o něco veselější téma.